Dávno předtím, než byla teorie gravitace zábleskem v představivosti Izáka Newtona, přírodní fyzika hustoty a vztlaku již dokonale vysvětlila, proč jablka padají. Jednoduše řečeno, předměty padají nebo stoupají na základě jejich relativní hustoty k prostředí, které je obklopuje. Jablka padají, protože jsou hustší než vzduch, zatímco heliové balonky stoupají, protože jsou lehčí, není nutná gravitace. To je důvod, proč dešťové kapky padají vzduchem a vzduchové bubliny stoupají vodou vzhůru. Všechno hledá svou relativní hustotu a stoupá nebo klesá, dokud se odpovídajícím způsobem neuzadí. To je důvod, proč malý oblázek klesá na dno oceánu. Ale gigantické výletní lodě a letadlové lodě zůstávají na hladině. I když je oblázek tak malý, jeho hmotnost vzhledem k objemu je vysoká. Jeho hustota je větší než voda, takže se potápí. A přestože je výletní loď tak velká, její motnost v poměru k objemu je menší než voda, takže plave. Kdyby Newtonovo jablko přistálo v louži místo na jeho hlavě, viděl by jablko naplněné pouze vzduchem, protože bylo hustší než vzduch, ale pak by se vznášelo nad vodou, protože bylo méně husté než voda. Všimli jste si někdy, jak je snazší zůstat na hladině s plícemi plnými vzduchu, než když jsou prázdné? Ponorky plavou na hladině, když se jejich balastní nádrže naplní vzduchem. Ale když se průduchy otevřou a zaplaví se mořská voda, začnou se potápět, protože hustota ponorek je větší než voda. Podle toho, jaké hloubky se chtějí potopit, námořníci jednoduše upraví poměr vzduchu a vody v balastních nádržích a když jsou připraveni vynořit se, foukají do nádrží stlačený vzduch, čímž mořskou vodu vytlačují, tím snižují hustotu a tak způsobují, že stoupají zpět na hladinu. Tuto skutečnost relativní hustoty můžeme dokázat i naplněním plastového balonku přibližně z poloviny heliem a z poloviny vzduchem. Vzhledem k tomu, že helium je lehčí než kyslík, dusík a další plyny, které tvoří vzduch kolem nás, naplnění balonku správným množstvím hélia, které kompenzuje a vyrovná hustotu plastu, vede k tomu, že balonek vzdoruje gravitaci levitující v rovnováze. Ani nestoupá, ani neklesá. Skeptici se často ptají, zda neexistuje gravitace a předměty jednoduše padají, protože jsou hustší než prostředí, které je obklopuje. Proč všechny předměty různé hmotnosti padají stejnou rychlostí? Pokud neexistuje gravitace, proč padá heliový balonek dolů ve vakuové komoře a bez gravitace? Proč přesně věci padají dolů, když padají, spíše než nahoru nebo do stran? Aby začalo pero a kovadlina, budou padat různou rychlostí, protože jeden je radikálně hustší než médium obklopující vzduch, zatímco druhý ne. Představte si semínko pampelišky a cihlu nebo kus papíru a balvan. To příklady a mnohé další klesají drasticky odlišným tempem. Bořiči mýtu předpokládají rovnoměrnou rychlost zrychlení v důsledku gravitace 9,81 metrů za sekundu na druhou. Tento jev by byl přesněji nazván maximální zrychlení směrem k rovnováze hustoty. Dokud má něco dostatečnou motnost a je dostatečně aerodynamické, aby negovalo odpor vzduchu, budou věci padat vzduchem přibližně stejnou rychlostí. Ale pokud změníme médium ze vzduchu na vodu, například objekty již nebudou padat stejnou rychlostí, což opět odhalí tuto předpokládanou i gravitační konstantu. Ve vakuové komoře je vzduch úplně odstraněn že všechny předměty, včetně peříčka a bowlingové koule, budou padat stejnou maximální rychlostí. V úplným odstraněním média z rovnice budou všechny předměty, včetně heliového balonku, padat na zem současně. Bez jakéhokoliv média, přes které by se dalo pohybovat. Rychlost pádu všech objektů je skutečně stejná. Ale to nemá nic společného s nějakou mýtickou přitažlivou tažnou silou a vše souvisí se skutečností, že hustota okolního média byla snížena na nulu. Proto ve skutečnosti pírko, bowlingová koule nebo cokoliv jiného uvnitř vakuové komory je nekonečně hustší než prázdný prostor, který má hustotu nula. Vše padá stejnou rychlostí 9,81 metru za sekundu na druhou, což je ve skutečnosti konstantní rychlost pohybu hmoty v motiv prázdném prostoru nebo maximální zrychlení směrem k rovnováze hustoty. Ale nerovnoměrná rychlost zrychlení v důsledku gravitace. Se týče toho, proč předměty padají při pádu spíše dolů než nahoru nebo do stran. Za prvé existuje tlakový gradient tvořený množstvím nahromaděné vzdušné vody a země nad vámi ve sloupci, což zvyšuje tlak, motnost a hustotu, čím dále jdete dolů a to určuje směr. Za druhé heliové balonky padají nahoru, nikoli dolů, což dokazuje, že neexistuje žádná směrová odchylka směrem dolů. Tento bod můžete také dokázat házením různých druhů kamenů, včetně pemzy do rybníka. Všechny kameny kromě pemzy klesnou ke dnu. Ale když do ní vodíte pemzu, vystoupí zpět na povrch. Je to proto, že pemza má hustotu menší než voda. Stejně jako heliové balonky mají hustotu menší než vzduch. Jejich relativní hustota nižší než okolní prostředí způsobuje jejich vzestup. Stejně jako věci s relativní hustotou vyšší než okolní prostředí způsobí jejich pád. To vše dokonale vysvětluje přirozená fyzika hustoty a vztlaku, která byla dobře známá a pochopená. Dávno předtím, než ji Sir Newton přejmenoval a předělal, aby vyhovovala jeho heliocentrické teorii vesmíru.